Dobrý den, vítám vás v obci Tloskov u Neveklova. A rád bych vám tady dnes představil dům o dispozici 5+1 se dvěmi dalšími technickými místnostmi, který prošel částečnou rekonstrukcí. Pojďte se na něj podívat. Obec Tloskov, ve které se dům nachází, je vzdálená asi 35 minut jízdy od Prahy, 10 minut jízdy od vodní nádrže Slapy a 13 minut jízdy od Benešova. Dům samotný je o dispozici 5+1 a navíc jsou zde dvě technické místnosti. Spodní patro je kamenné, horní patro je postavené z tvárnic. Přibližně před 10 lety proběhly v domě rekonstrukční práce. Jsou kompletně nově udělané vodní a odpadní rozvody, elektřina, zdi zevnitř, koupelna a kuchyň. Jsou kompletně vykopané a nově udělané podlahy, odizolované proti vlhkosti a zateplené. Dále byly dělané i nové tepelné rozvody, byl opravován krov a střecha byla měněná v roce 2005. Střecha byla také zateplená vatou o síle přibližně 30 cm. Teplo v domě zajišťuje kotel na tuhá paliva. Dole je teplovodní podlahové vytápění, jen v koupelně je elektrické podlahové vytápění a v technických místnostech a v horních místnostech jsou radiátory. Ohřev teplé vody zajišťuje boiler, ale zároveň i kamna nebo kotel na tuhá paliva. Elektrické rozvody v celém domě jsou nové a jsou měděné. Při rekonstrukci byla také vyměněna okna, která jsou nyní v domě plastová. Aby byl dům kompletně hotový, bude potřeba opravit strop na verandě, strop v zadních technických místnostech a fasádu domu zvenku. Pokud byste rádi bydleli v domě, který je z větší části zrekonstruovaný a je v obci, kolem které je hezká příroda, zavolejte mi. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem majitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu, případně financování hypotečním úvěrem. Rád vás tady přivítám na prohlídce.